Thank you.
Nejpěknější řeka je na stroji. Veteráni mají vytehnuté. Dáhej, dáhej, dáhej!
Dáčko prostrčeno. Poslední pokus v kategorii mužů. Yeah.
No tak tam ty taky poběžíš. Na třetím místě se umístili veteráni z Palonina. Na druhém místě přeborníci okrsku veteráni z Malčan. První místo konečně zas po nějakých soutěžích veteráni z Křemačova. No bati, to je manšaft. Já se pak budu muset posobžárat následně, protože jsem dneska neběžel. Takže přistoupíme k vyhlášení výsledku dnešní pohárové soutěže v kategorii Muži Lišnice. Na druhém místě muži z Loštic, ti museli odjet, takže jim to mám vzít, tak mi to prosím hoďte bokem. Ale Loštickým zatleskáme! Ano, zatleskáme. Byli dobří. A první místo v kategorii mužů sbor dobrovolných hasičů Moravičany. Jo, běž si sám. Omlouvám se, vrťte to všecko, já se omlouvám, protože já jsem se díval na první kolo. Byly to chluky z Palonina. Opravdu dneska už bych do toho neměl kecat, protože už to není ono. Já jsem ještě neměl ani jedno pít. Třetí místo ženy z Moravičan. Z Podolí. A v kategorii těch krásnějších poloviček hasiček vyhrávají ženy z Lišnice. Takže ještě jednu foto teda do albumu a máme tady ještě jedno družstvo těch paruškární Křemačova, který měli dneska 19.98! 19.00 čas, zahradili jsme úspěšný závodnice. Doufám, že příští rok už budou cvičit normálně za ženy. Ne za tvaruškárny Loštice nebo Křemačov, ale ženy Křemačov. Druhé místo. Křemačov 83 bodů. Druhé místo Křemačov. Pánové, super! No a
teďka prostě jako každý rok už po několikátý, že jo, žádný překvapení pro nás, první místo s počtem 89 bodů, na prvním místě se umístilo družstvo SDH. No, Moravičani! Já to jsem čekal, Moravičani. 89 bodů a první místo. Grňo! První místo v kategorii muži se umístili se spočtem 78 bodů družstvo mužů z SDH. Máte to potvrzené, ale je to opravdu družstvo z Moravičan. A Moravičany, teď jsem to prokecel, já jsem to asi chtěl nechat si to zaznat. Takže ženy z Moravičan mají 77 bodů také, ale protože měli lepší umístění v okrskovém kole, takže mají prvenství a jsou první ženy z Moravičan. Moravičani! Hele, veteráni, přeborníka máte za ten rok. Chlapi taky. Přeborníka. Sonja stojí na druhé straně, ale Soňo. Samozřejmě gratuluji vítězům, ale já bych chtěl poděkovat. Hodně bych chtěl poděkovat všem soupeřům, protože věřte mi od srdce, ať jsou to veteráni i ženy. Pani, vezmeš to Marťovi? Celý příští ročník budeme startovat na startovací pistol. Nedrží ti to, předávám slovo místním pořadatelům, dneska mějte se krásně, šťastnou cestu domů za mě, předávám slovo místním a tak doufám, že to udržíme minimálně v této kondici. Teď by měl následovat přesun kotínku a oslava dosaženého úspěchu.